Takové pozvání se přece neodmítá. Mě vůbec ani nenapadlo říci ne, když mě zavolali z produkce. No vzhledem k tomu, že jsem byla týmem pana Krause celku důkladně rešeržována, tak asi tuším, na co by se mohl ptát, nicméně se celku těším, jestli vymyslí něco nového. Já bych si asi netroufla, ale možná se k tomu dostanu. Já se strašně těším, ale musím přiznat, že se i trošičku bojím, jsem nervózní, ale to snad ze mě opadne.